odpoledních hodinách došlo k podpisu smlouvy na podporu mosteckých házenkářek ze strany společnosti Severočeská teplárenská akciová společnost na následující období 3 let. K podpisu došlo mezi předsedkyní klubu DHK Baník Most Pavlou Chotěborskou a ředitelem společnosti Severočeská teplárenská Petrem Horákem za přítomnosti zástupců obou z podepisujících partnerů. Při vlastním podpisu byla přítomna i hráčka A týmu a reprezentantka Anička Jestříbková. Jste házenkářkou Černých andělů. Jak dlouho? Druhým rokem teprve. Vy jste ze sportovní rodiny, začínala jste s úplně jiným sportem. Co to bylo za sport? Já jsem začínala s florbalem, ale i jsem tancovala, já jsem toho dělala spoustu. A jak se vám líbí tady v Mostě? Já jsem naprosto spokojená. Máte dres s číslem 19. Je 19 vaše šťastné číslo? Doufám, že je. Bezprostřední reakce obou zástupců smluvních stran jsme zaznamenali hned po vlastním podpisu. Pane řediteli, jak dlouho vlastně podporujete mostecké házenkářky? Mostecké házenkářky jako Severočeská teplárenská podporujeme víc jak 7 let. Jako teplárna Komořany určitě se bavíme o více jak 10 letech. A proč zrovna házenkářky? Házenkářky, sport v Mostě číslo 1, spadá plně do té naší koncepce podpory v rámci teplárny Komořany, kde se zaměřujeme na 4 oblasti, a to je vzdělávání, sport, bezpečnost a sociální oblast. Takže házenkářky jsou to pravá volba. Paní předsedkyně, jak si vážíte vlastně, nebo jak si ceníte sponzorského daru od SETEPu? My určitě bychom chtěli poděkovat za podporu, hlavně tu dlouhodobou, kterou jsme vlastně podepsali dneska. Je to pro nás důležité k zestabilizování klubu. Vlastně je to podpora pro ženy, kde vlastně i United Energy nám dává podporu na mládež na jeden z největších turnajů, vlastně, který pořádáme, což je Mikulášský turnaj. A opravdu vážíme si každé podpory, kterou máme, protože víme, že v téhle době financování sportu není jednoduché a není jednoduché sehnat vůbec partnery pro sport. A můžete nám ve zkratce říct, jakých největších úspěchů jste dosáhli? Tak asi největší úspěch je, že máme 10 mistrovských titulů. Máme 9 vítězství v českých pohárech, 2krát jsme byli účastníky Ligy mistrů a vlastně pravidelně hrajeme Evropskou ligu. A když bych řekla z mládeže, tak vlastně vše dorostenecké týmy hrajou nejvyšší soutěže v republice a starší žečky se pravidelně zúčastňují žákovské ligy, což je vlastně největší soutěž republiky v kategorii starších žeček. Dalším úspěchem tohoto dne bylo vítězství nad HK Slovan Duslov Šala, se kterým Černí andělé již od roku 2018 neprohráli a pokračovali v této sérii i tentokrát. Za vše hovoří konečný výsledek 37-28 ve prospěch mosteckého týmu.